Spíš takhle. Což je ten prasát, že smyšlí, ne? Ne, ne, samozřejmě. Má ráda filmy. Vidíš, má ráda filmy. Fakt má ráda filmy, nebo jenom zná pravou malinku? Ne, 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 jako fakt se vyzná, zná hlášky z Pulp Fictionu, chodí často do kina, nejenom na ty holčičí filmy, ale i na něco vážného, jako fakt se vyzná. Takže zná klasiky, jako Kmotra, Osvícení a Poslední linku, jo? Jo, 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 fakt se vyzná, myslím na holku. Není to encyklopedie, ale jestli chce encyklopedie, tak se Mark Milanec, jo? Jo, jasný, jsem se vyhnal Vlaga Drapyho, že měl přijít. Problémy? No, trošku. A řeš toto. Jo. Co takhle někam zajet? No určitě. Jídlo? To třeba do Mekáče. Jasný, někam na pivko. Kino. No kino jsme tady v pátek. Jo. Ale no, ale dobře, tak to pivko. Jo. Se mě připomíná, musím jít sám. Jo. Zas. No tak co bychom našli na to jídlo? Ne, já na jídlo nechci, musím se učit autoškolu. Ježiši. Vem si tu učebnici sebou, prostě musíme něco dělat, pojďte. No a kam já pojedem? To vymyslíme cestou, pojďte. To vymyslíme. Pojďte. And the sign said, long-haired freaky people need not apply. And the sign said, long-haired freaky people need not apply. And the sign said, long-haired freaky people need not apply. And the sign said, long-haired freaky people need not apply. Co? No. No. Měl bys? Já. Už zase. Hm, tak víš jak? A musí být otevřený okno. Dobře. Jo. Vytrám. No a kam teda chceš jet? Ještě nevím, nepřemýšlel jsem nad tím. Uvidíme, někam vyrazíme. Jasně. A domluvíme se cestou. Co ta holka, co o ní Lukáš ještě mluvil? No, prej asi dobrý. Poznal jí, když dělali po druhý řidičák a včera mě kam pozvala. Ona pozvala jeho? Jo, jo, asi nějaký osobní kouzlo. No, jasně, určitě. Veronika. Cože? No, tak se jmenovala, ne, Veronika? Jo. Říkal, že se jmenuje Veronika. Jo, asi jo. No, tak prostatá holka, ví to hodně o filmech. Takových v republice moc nebude. No, to je fakt. Už tak se budu moct podělit o nějaký informace. Jo, informace. To by mohli. Ty jsi někdy včera s tomem byl vlastně? Jo, jo, jasný, slavil se Vaškovi narazky. Prase, soudek, pohoda. Pohodička, tam jako, tak mi jako minulá to bylo. No, jasný, no, ani jo. Správce vám moc neprudila. Jo. Akorát nebylo moc dřeva. Co jste s tím dělali? Nechali jsme jeci keca. Ne, myslím, že dřeva. Jo, tak dali jsme pár od sousedů. Jo, tak jako minulá vlastně. Dobrý, to vypadá jako dobrá akcička. Jo, slušná akce. Ty jo. Škoda, že jsem tam. No, tak už máš všechno. Jo, v pohodě, můžeme jít. Tak jdem. Jeď. Jo, tak jdem. Tak já jdu. Tak jeď. Jdem. Hele. Jste někdy viděli jezdce na zvířeti? To je vůl. To na zvířeti? To jsou jaký? To je dost čirugej boje. Tak já nevím, tady to právě nemají nějak upřesněný. To je vůl. Co? Na prase tady. Jezdí autem. Na prase třeba nemá řidičák. No jasně, já vás tady taky můžu vysadit a počkáte si na první prase domů. To je vůl. Tak já se teda zeptám v autoškole, no. To je vůl. Co? A co krávy? No, to je ještě lepší, lepší. Fakt. Super, krávy, kovbojové oba. No, no, tak kdyby jsi vzal slamáček, tak jsi úplnej kovboj. No, pasák, než kovboj. Pasák možná, ale kovboj nevím. Skvělý. Že já mám vůbec taky kamarády, ty věci. Pane bože. No, buď ta sranej. To je to lepší. Just another rainy Sunday afternoon. I'm wasting my time, I got nothing. Hanging around, I'm waiting for you, but nothing ever happens. And I wonder, I'm driving around in my car. I'm driving too fast, I'm driving too far. I'd like to change my point of view. I feel
tak, tady pokud zastavíme, ty já jsem si vycela, nebudu. No tak, jo, zastaví. Dobře. Jo, na záchod, právě Sofie. Žutá, dobře, to je horší, ještě pojedete v autě, my máme. Já znáš. Jo, no, právě, z toho čura. Vole, tak zastav. Šit. Tak, jo. Jo, tak konečně. Tak, ty člověka. Čau. Čau. Svezete nás? No jo. Koho vás? Klidně, vás. No, mě a Valdyho. Valdy? Cože? Jo, dobře, tak jo, tak si naskoč. Nebyli já nebo tak něco? Ne, je vychované. Jo, dobrý, tak, pojď. Vlastně jedete, kluci? No, my teďka jdeme vlastně jen tak, jsme se jeli projet. Jen tak, někam jedem. Jen tak? Jo, jen tak. Na tom snad není špatný, ne, jen tak. Kluci, nejste nějaký teplý nebo co? Něco? Ne, určitě ne. Vypadáme snad na to. Já jsem si úplně jistý, že ne. Jo, já jsem si tím rozhodně jistější, než tím, kam jedem. Já se jenom ptám, že kdyby jo, tak... Ne. Tak na tom není nic špatného, že? To není, ale my určitě nejsme. Dobrý? Vážně. Hele. Neslyšela jsi někdy o běžci na zvířeti? Ježiši. To je zase smutný. Co je? No to zase smutný. A nechtěl se zastavit na záchod, nebo tak něco? A jo. Ty vole, vidíš to? Hele, tak mě někde zastav, co nejdřív. Jo. Vyskočím. Dobře, zastavit. Krstominy, kluci. Myslíš, že mě? Nás? Já jsem nic neřekla. Takže mě. Zastavíme radši někde? Jo, určitě zastavíme za chvilku. To vlastně. Radši jo, nebo nám to ukážu dělat rušičku, nebo něco horší. Že to tentokrát udělá. Jak tak na něj koukám. Problémy s autoškolou? Tak trochu. Co takovýho? Kaši, už můžeš jít sem, za stolik z toho včera nevypadl. No jo, jsem se začet. To co spěcháte někam? No. Vlastně ani ne? Vůbec. Proč? Proč se ptáš? Já, že bych se prošla se psem. No, tak jo, tak můžeš, my jo, s tím můžem. Tady počkáme o auto nebo tak. Můžete jít se mnou, něco na to tady zná. Jo. No jo. Tak můžeme jít? Jo. Jo, tak my ještě stačíme do auta. Já si tě spotím pro mikinou. My jsme to žela po tobě. Hele, ty máš s těma svýma stáma co říkat, jo. Jo, dobře. Děčím. Tak to je tady! Jo, tady je krásně. Tady bydlíš? Aha. Uh-huh. Krásně. Tak si myslím, že jsme právě došli tam, kam jsme chtěli. Konečně mám čerstvý vzduch. Tak já mám to pocit. Kluci, přemýšleli jste někde nad tím, proč jsme zrovna tady, teď? Takhle spolu? Hmm.